Ahoj, já se jmenuji Snake a vítám vás u nový Let's Play série na hru Alien Isolation. Tak, konečně jsem se odhodlal natočit sérii na tuhle hru, protože já už tuhle hru mám hrozně dlouho, mám ji ode dne vlastně vydání téhle hry, protože já prostě miluju filmy, jakoby vetřelecký filmy, už jako malej, když jsem na to koukal, na tu jedničku, že jsem viděl, to by bylo, já nevím kolik, 10, jo, už v 10 jsem koukal na horory, maminka mě nechala. Už prostě, když jsem byl také malý a koukal jsem prostě na tu jedničku, tak já jsem prostě nevlez do postele, prostě já jsem byl tak podělaný z tohohle filmu. A dlouho jsem vnímal prostě Aliena jako největší monstrum, prostě hnus, bál jsem se toho. Pak když jsem viděl dvojku, no prostě hrozně, hrozně moc pocitů ve mně nechala tady ta série filmová. A doufám si říct, že prostě je to jedna z nejlepších prostě hororových filmů, co jsem kdy viděl, prostě skvělá atmosféra, já to miluju, já ten film znám úplně nazpaměť, jo. Znám veškerý hlášky prostě z dvojky a tak, takový ty jejich známý. Takže samozřejmě všechny hry, které byly prostě inspirované tímhle filmem, tak jsem hrál a miloval jsem je. Ale tady tenhle ten díl, to je úplně první herní série, nebo první herní vydání, inspirovaný filmem, který opravdu přesně kopíruje tu atmosféru toho filmu, protože když se vezmeme zpětně Alien vs. Predator, nebo Alien Trilogy, Alien Resurrection, jestli pamatujete ještě na PlayStation 1, i když ten bych možná teďka zmínil, protože ten byl taky jeden z mála, co opravdu kopíroval atmosféru té hry, takže ten bych jako řekl, že je fakt dobrý. Ale celkově, prostě všechny ty nebyly špatný, jo, byl tam náznak té atmosféry, ale furt to byla taková akční šílenost. Hlavně, co mě u toho vadilo nejvíc, tak jste tam vnímali vetřelce jako nějakýho hajzlíka, co tam lítá po stěnách a rozkropili jste ho na sračky během chviličky. Přitom vlastně ve skutečnosti v tom filmu je ten vetřelec jako dokonalý organismus, který prostě se vyvinul právě proto, aby přežil všechno. Jo, má to být prostě monstrum, který jen tak nezabijete, který prostě ve vás má vybudit hrůzu. A ne, že je budete zabijet jak mravence, takže prostě nebyl jsem úplně tak spokojený s těma herníma sériema, který vycházely doteď. Ale jak vyšla tahle hra, tak tady ta opravdu jako první ze všech her, který byly inspirovaný tímhle filmem, přesně kopírovala tu atmosféru, toho vetřelce ve své podstatě, jaký má být, to znamená, že prostě nejde zabít, jo, v té hře prostě nejde zabít. Jo, schováváte se před ním, on vás má prostě jako lovnou zvěř, protože vy jste nic proti němu, vy jste prostě šváb, který ho on zabije jak nic. A prostě tady ta hra to perfektně ukázala, že to jde udělat. A zároveň přímo navazuje na filmovou předlohu, to znamená, že on přímo navazuje dějově, doplňuje ten děj, tak jak prostě opravdu to je. To znamená, jestli jste viděli vetřelce, pokud ne, tak jestli chcete hrát tuhle hru, tak honem, teď běžte, někde si to sežente ten film a prostě ho musíte vidět, protože jinak budete vidět totální hovno. Bez toho filmu to nemá vůbec smysl hrát, protože přijdete o všechno. Každopádně pokud jste z toho viděli a jste stejný fanoušek jako já, tak určitě víte, že jak skončila vlastně jednička, tak mezi tím, než vlastně vznikla dvojka, tak v tom příběhu uplynulo nějakých 50 let, protože Ripleyová samozřejmě se nechala vyhodit přetlakou komorou toho vetřelce v té jedničce a sama prostě se uvedla do kryospánku a čekala, až ji prostě někdo najde v tom vesmíru, jo. No a tu našli v takém záchranném modulu ve vesmíru až ve dvojce, jo, ale to bylo po nějakých 50 let, jo, a ona tím, že byla v tom kryospánku, tak nezestárla, jo, byla tak, jak byla. No a pokud jste viděli vystřižené scény z toho filmu, tak tam právě, když ji probrali, tak ji oznámili. Normálně v klasickém filmu to vidět není, musíte vidět opravdu ty vystřižené scény, ty bonusové. Tak oni tam řekli, že právě v tom kryospánku byla 50 let a ona se strašně zhrozila, protože, tady poslouchejte, protože ona měla dceru. Když byla na těch cestách, tak prostě měla dceru někde. A ta samozřejmě po těch 50 letech, když ona byla v tom kryospánku, tak ona zemřela prostě klasickým stářím. Jo, prostě se stárla a zemřela. Takže ona takhle přežila vlastní dceru. A to byla zmínka o tom, že vlastně měla nějakou dceru.
A co se dělo s tou dcerou, nebo co bylo v tom úseku, jo, kde chybělo těch 50 let v tom příběhu, tak vlastně tvůrci týhle z té hry se právě tímhletím nechali inspirovat a udělali díl herní, který právě má vyplnit tuhle tu mezeru. To znamená, že se v téhle chvíli se odehrála jednička. Myslím, že na začátku, jak začneme hrát, tak tam bude právě vzkaz, který Ripleyová nahrála před tím, než se uvedla do kryospánku, který oni zachytili. Skončila jednička s tím, že ona se uvedla do kryospánku a vy jako její dcera víte, co se stalo. Víte, že prostě její posádka zemřela a slyšeli jste ten vzkaz. A vy se celý svůj život prostě snažíte, nebo tu její existenci snažíte jí najít v tom vesmíru, tam, kde ona zmizela. To znamená, že vy začnete dělat v nějaký firmě, která prostě pracuje v té oblasti, kde se údajně ztratila ta Ripleyová, ta její matka. A ona ji celou dobu hledá. A o tom je právě tady ten díl, že vy se snažíte najít svou matku. Jo, samozřejmě už teď je jasný, pokud jste viděli tu filmovou předlohu, že ji nenajdete, protože kdybyste ji našli, tak by nemohla být ta dvojka, nezačala by ta dvojka tak, jak začala. Jo, ale prostě je to, odehrává se to přesně v té době, když Ripleyová putovala někde ve vesmíru, v téhle soustavě nebo oblasti vesmírní a vy tam lítáte prostě a celou dobu hledáte. Jo, to bych, abych takhle trošku schnul ten příběh. Jo, jinak každopádně tohle je vynikající hra. Já už jsem ji hrál samozřejmě, je to 3 roky zpátky. Už se teda nepamatuju přesně co a jak, takže jak kdybych ji hrál poprvé. Ale je to vynikající hra. Doporučuju každému, kdo ji nehrál. Atmosféra dokonalá. Prostě absolutně dokonalá atmosféra. Máte furt nasráno v gatích. Sedete tam magii v kostkách. Jo, celou dobu tu hru. A vetřelec. Tomu se jenom vyhýbáte, nemůžete s ním bojovat, prostě jenom se schováváte a snažíte se opravdu jenom přežít. Za druhý, ta loď, všechno prostě je perfektně stvárněný tak, jak to bylo ve filmu. Dokonalý, opravdu máte chvíli pocit, že jste v tom filmu. To je všechno, co bych také do úvodu řekl. Každopádně, hra bude točená až do konce, budu se snažit dělat půlhodinový ty díly. Nastavení mám na to nejvyšší, co prostě šlo tady v té hře nastavit. Budeme to natáčet ve Full HD v 60 FPS, jak už je u mě zvykem. A co bych ještě také zmínil, jo, jsou tam ještě nějaký DLCčka, myslím, že 2, takže když to dotočím, jo, tak bych sem ještě natočil ty DLCčka. Nevím, kolik to bude mít dílů, uvidíme. Když se budeme, je tady taková trošku malinká nevýhoda v tom, že nemůžu předpokládat už dopředu, jak dlouho to bude trvat, protože tam jsou určitý checkpointy, kde si vlastně můžete ukládat tu hru. Jo, a ty jsou od sebe dost daleko, takže se může stávat častěji, že budu umírat právě mezi tím, než si to uložím. To znamená, že tím to prodlouží tu herní dobu, že to budu muset hrát znovu. Ale já se pokusím, kdybych vždycky jakoby umřel, tak tu část, kterou jsme putovali vlastně tam, kde jsem umřel, bych vystřihl a na ní nekoukáte znovu. Jo, takže možná, že tam budou nějaký střih, ale bude to na úkor toho, aby to nebylo zas tak dlouhý. Tak to je asi tak všechno. Mně nezbývá, než vás požádat, abyste se pohodlně usadili, dejte si něco dobrýho, zhasněte si, koukejte na to večer a vstřebávejte tu atmosféru se mnou. Takže jdeme do hry. Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew. Kane. Lambert. Parker. Brett. Ash. And Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley. Last survivor of the Nostromo. Signing off.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anisadora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo. Where? Zeta Reticulum. What did it tell you? We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility. I know what it is. Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out. We? Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you. Jak jinak může začít alienská série, jak filmová, tak herní, jinak než prostě tím, že se probudíte z kryospánku prostě na nějaký lodi, která cestovala tak daleko, že prostě jste museli být uspáni. Tady to je taky taková prostě klasika. Jinak, co se mi tady ještě líbí, že prostě, jak vidíte tady ty počítače starý, jo, tak prostě zachovali i to retro, protože vemte si, jo, tady se přihlásíme vlastně do počítače Ripleyova. Jak je to takový hodně retro, ne? Tak to je prostě to, že oni zachovali to, ve který vlastně, jak to mám říct, zachovali to, že vlastně v jaký době se ten film natáčel poprvé, to bylo nějaký 80. let, nebo konec 70. let, kdy vlastně takhle ta technologie vypadala, že jo? Jo, a v těch 80. letech oni viděli vlastně tu budoucnost asi takhle, jak to vidíte teď. A oni to prostě ty vývojáři prostě zachovali pěkně v té hře, mohli tam udělat třeba technologii novější. A to už by nebylo ono, už by to nekopírovalo přesně ten film. Takže už jak se tady pohybujete, tak máte fakt pocit, že jste v tom filmu, a to já to úplně zbožňuju. Já prostě užívám si prostě chůzi jenom po té lodi, jak se vám tady rozsvícou ty světla. Otvírání těch dveří, všechno prostě, úžasný. Krásná atmosféra. Tak se tady porozhlídneme. Tady si můžeme dát takovou rychlost pršku. Bůh, jak dlouho už tam ležíme, tak se trošku opláchneme takhle pěkně. Tak. Tak tady si vlastně oblíkneme. OK. Jinak takhle ve stručnosti vysvětlím, tady jsou také terminály. A ty budou potom všude, kam se podíváte, a oni vám doplňují určitý věci v tom příběhu. Já je tady číst nebudu, protože to bychom točili strašně dlouho, protože tady se hrozně schováváte a já nevím co. Takže vždycky vám to tam takhle jakoby, jo, sakra, já jsem z toho. Vždycky vám to tam takhle hodím, ukážu, když si to budete chtít přečíst, tak si to prostě pauzněte, protože já to přečítat nebudu, bylo by to fakt na dlouho. Jo, pokračovat. Takhle jinak, občas tady
můžete najít nějaký kódy, který potřebujete na otevření dveří, nebo přes ten terminál můžete i něco otevřít, takže já tam i tak z tohohle důvodu budu muset líst. Jinak nebudu to číst prostě. Byli bychom tady fakt dlouho. Takže si to ještě tak pauzněte, kdybyste chtěli vědět ten příběh. Tak a tohle jsou vlastně ty terminály, přes který my si to budeme po každý ukládat. Musíte vždycky 3 vteřiny počkat, až se vám načte karta. A kolikrát tyhle ty 3 vteřiny stačí na to, aby ten vetřelec vám skočil na záda. Se vždycky budete modlit, abyste slyšeli tady to pípání toho terminálu. Aby se mohli sem už se uložit a v momentě, jak to uložíte, tak budete vědět, že jste udělali, se došli k určitému milníku, kde prostě se nemůže stát, že by se to nějak zase zpětně opakovalo. Snapoň, jak se dává mapa? Dávám M. Tradičně. A to nějak nefunguje. Jo, takhle. Tabulátor. A vidíte na mapě vlastně, kam máte zajít. Tady jsou 2 oblasti, které máme navštívit. Jdeme nejdřív tady do téhle, co je blíž. Tam na nás už čeká Samuel, myslím, že Samuel se jmenoval. Ripley. Samuels. Jo, Samuels. Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to the Nostromo. Yes, M-class. A later pattern, but close in spec. I've worked engineering jobs on ships like this. Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her. Haven't seen her. I'll go check on her. Jinak, jestli si pamatujete jedničku samozřejmě, tak tam přece oni naložili toho jejich kolegu, který měl na sobě toho pavouka, který do něj pak naložil to vajíčko, ne? Jestli vzpomínáte, jak pak z ní vylez ten vetřelec. Tak tohle je přesně, úplně přesně ta vlastně ta lékařská místnost, kde on ležel, přesně na tomhle nahátku. A tady v tomhle ho přece skenovali, jestli si vzpomínáte. Jo, jak tam také přece ho tam zapustili a pak ho tam skenovali, tak to je přesně, přesně ono. Je prostě super. Tak jdeme dál. Já se omlouvám, že trošku chraptím, ale tak furt se nedokážu zbavit toho nachladnutí. Ačkej, podívám se. Jinak klasika, tohle je první díl, takže se budeme spíš seznamovat s mechanismy. A hlavně kodu téhle hry, to je ten začátek o tom načerpat tu atmosféru, takže tady to ještě nebude tak strašidelný. A chtěl bych se aspoň v tomhle díle dostat k tomu vetřelci. Já jsem na začátku prokecal dobrých 10 minut a tak u těch úvodních dílů už to tak bývá. Taylor, good morning. Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly. You get used to it. I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine. I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all. The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. Realize your mother has been missing for 15 years and you... It's okay. We'll both get what we want, right? Have you seen Samuels? He's probably been up for hours. Jinak taky, zase budu navazovat na jedničku. Jestli si vzpomínáte ten kulatý stůl, jak oni tam pak probouzení vlastně snídali, tak tady se přesně na tomhle tom stole vylíhlo z toho týpka, prostě ten malinký zárodek toho vetřelce. Nádhera. Tak tady je kapitán, tyhle ty lodi, ta ženská. Trošku se také prohlídnu. Já vím, že vám tam teďka bude kecat, jo, ale já se tady prohlídnu, protože to je úžasný. Tam je ta planeta, u které vlastně je ta loď Sevastopol, ke kterými se máme dostat. To je přesně ten palubní terminál, ty vodo, jak začínala jednička, jak to začalo všechno blikat, nebo myslím, že dvojka tak začínala. Úžasný. I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him. Good. Let's get this done. Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how are we doing?
Jinak i po technické stránce je tady ta hra velmi dobře optimalizovaná, vypadá graficky nádherně a výborně optimalizovaná, neměla nikdy žádný problémy s optimalizací. Tak, tady jsou nějaký spisy a to bude kace napšt. Can we see it? Switch to monitors. Sevastopol Station. Is that damage? Looks like damage. Punch up 74, tight angle. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Torrens into that. This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying three passengers on a Wayland. Yutani Bond, you're holding the Nostromo Flight Recorder Unit. We request immediate permission to transfer the passengers port side over. Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again. The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizer. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels. Affirmative. What happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. No, nalodění na tuhle stanici Sevastopol neproběhlo úplně podle plánu. Každopádně na lodi jsme, nebo respektive na stanici jsme, a to jsme chtěli, ale ne za těchto okolností, že se vlastně rozdělíme. Tak. Teď jsme v nějaký přetlakový komoře, mám takový pocit. Ne, teď ne, už vlastně ne, teď se slíkneme z té výstroje, tak. Tak dovolte, abych vás přivítal na vesmírné stanici s názvem Sevastopol, na které teďka strávíme pozbytek téhle série až vlastně takřka do konce. Jo, tady už budeme trávit celou tuhle sérii, takže se tady pěkně zabydlete, jo, protože tady budeme ještě pěkně dlouho. Stanice je teda opravdu atmosférou jenom nabitá. Je to tady fakt neskutečný. Tak si to uložíme. Tak.
podíváme se, co, co tady na nás čeká. Každopádně je dobrý vždycky prohlížet tady ty různý zákoutí, protože tady je takový lehkej kraftovací režim, kde si můžete vyrábět spoustu věcí, které vám... Který vám trošku usnadní hru. No, stanice není úplně v tom nejlepším stavu. Lehce v rozkladu. Do prdele. Takže půjdeme nějakou šachtou. I ty šachty vypadají prostě propracovaně úžasně. No. Musím uznat, že vývojáři si dali záležet i s těma prostorama dost dobře, protože věděli, že tady budeme asi trávit hodně času. V těch větračích šachtách. Už se ani nepamatuju, při jaký části potkáme vetřelce poprvé. 100% jsem se leknut, jo, no. Protože je to fakt 3 roky zpátky, jo. Jinak dnes, tady tenhle ten první díl berte jenom fakt jako úvodní, zase seznamovací, taková ta klasika, kdy se jenom prostě uvede děj, trošku o co tady jde. Nebudu to nějak rozehrávat na díl jak na fakt na půl hodinky. Takže jenom prostě zavítáme trošku do té lodi. A to bude všechno. Sakra, se ještě nemůžu zvyknout na to ovládání. Tak, tady máme nějaký info. Jo, zase vám to tam jenom takhle prolítnu, abyste si to mohli pauznout a již tak přečíst. Tak, tady jdeme přes tu lávku, nebo co to je. Oj! Ty krávo. Takže opět nepojeme tak, jak jsme si to plánovali, nebo respektive. Hele, tady nějaký. Nějaká světlice. Skvělý. Já ale používat nebudu, protože vím, že ona strašně nepříjemně oslňuje, takže sice nám tam ukazují, že ji máme použít, ale já ji používat nebudu. Mě ta světlice vadí. Já jsem ji za celou tu dobu, co jsem to hrál, ani nějak nepoužíval extra. Ale jako zlodí to mává solidně teda, to musím uznat. Já říkám furt loď, ale ona to vlastně úplně loď není, ona to je spíš stanice. Jak to říkal Samuel na začátku. Tak já se podívám ještě sem. Já byl nějaký otravný tady s tím, ale... Co kdyby tady něco bylo, že? Tady to na ně není samozřejmě. Jak jinak? Slyšíte to skřípání v těch stupačkách? Co myslíte, že se tam asi pohybuje? A to uslyšíte všude na každém rohu. My teda jakoby ještě nevíme, že tam nějaký vetřelec je, protože ona se mladá Ripleyová ještě nesetkala s takovým tvorem, takže neví. Takže budeme dělat tak, že nic nevíme a jdeme. Tady můžete vidět zmenšený model té celé stanice. Kde budeme trávit zbytek celý té hry, tak se to také prohlídneme pěkně. Vypadá to moc hezky. Jinak slyšíte to pípání, to zase je tady někde terminál na uložení hry. Tak, tady tohle z toho, tady si vždycky aktualizujete mapu. Jo, teďka jsem vlastně aktualizoval tady ta část, takže vidíte vždycky, když někam jdete, tak nevidíte celou tu mapu, protože vlastně tam neznáte. A tady tyhle ty věcičky vám tu mapu vždycky rozšířej. Tak, tady nahodíme prout. No, to musíte mačkat Ečko. Tak, máme světlo. Nebo ještě ne? Tak asi zřejmě tady to musíme spustit, jestli se pamatuju dobře.
Tak tady máte zase nějaký info. Máte nějaký kód 0340. 0340, já jsem strašný hodl, já si vždycky nepamatuju ty kódy. Teď jsme spustili prout. Já si to ještě ukládat nebudu, protože... tam je... Myslím, jo, tady je ten terminál, kde vlastně zadáme ten kód, tak než ho zapomenu. Jo, to se tam myslím, že se to ovládá myší. Takže jak to bylo? 0... 3... 40... Tak tady by měli nějaký šurky. Tak. A plánek na lékárničku. Si můžeme vyrobit. A když dáme také kvéčko, tady vidíte světlici si můžeme vyrobit nebo tu lékárnu. A na to nám chybí, ještě nějaká součástka. Tak budeme to uložit. Tady máme ten terminál. OK. Já si myslím, že nebudeme to rozehrávat dál, protože to bychom točili zase nějakých 40-50 minut, než by se začalo něco dít. Berte to tady to, jak jsem říkal, jo, takový úvodní díl, kde načerpáme trošku tu atmosféru a hlavně jsme se seznámili trošku s tou hrou a vlastně o co tady tak malinko půjde. Jo, to znamená, je tady nějaká opuštěná stanice, jak jste viděli, tam byly nějaký přeživší, co tam proběhli. To znamená, že úplně opuštěná není, něco tady ještě žije, nějaký lidi, takže s tím se taky budeme nějakým způsobem potýkat. Každopádně je jasný, že tady bude i nějaký vetřelec. No, uvidíme, jak se to vyplyne dál. Pro ten díl je to vše. Já vám děkuju za to, že sledujete tato video, nebo že máte v plánu sledovat celou sérii. A pokud ji chcete sledovat celou a nemáte mě v odběrech, tak se mě tam dejte, a to z důvodu, aby vám třeba neunikl nějaký díl. Takže ještě jednou moc děkuji a u dalšího dílu, už trošku napínavějším, protože tam už možná se setkáme s tím vetřelcem, takže tam už se možná budeme trošku bát. Ahoj.